Číselný obor 0 až 100, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Vidím zde zase číselnou osu, která je. Zvětšená její část od 50 do 100 je zvětšená zde. To asi proto, aby se nám lépe znázorňovalo. Prohlížím dál. 79, 89, 99, čili podobná čísla, ale vždycky s jinou desítkou. Vždycky je k té desítce připojen stejný počet jednotek, a když se tady dívám, tak ten odpočet minus 9, minus 9, minus 9 je stejný. Takže zde odebíráme 9. I zde odebíráme 9. A tady také. A protože menšence, čili ta první čísla, mají stejný počet jednotek, jako budeme odebírat, dostaneme se vždy na celou desítku. Podobně. Jako jsme se tomu učili, když jsme počítali do 20. 19 bez 9 rovná se 10, čili tady je výsledek. 70 zde, 80 zde, 90. Procvičíme na číselné ose. 79 minus 9, 70. 69.

65 minus 5, 60. Stíháte? 24 minus 4, 20. 75 minus 5, 70 a to už tady bylo. Takže vy dopočítejte výsledky ve třetím cvičení no a klidně se potom puste do cvičení čtvrtého.